Spasení světa poslání, Ježíš Kristus Nazarecký, pravý Mesiáš židovský, lepší práci, oni věří, na poslachu uzavřeli, těchkosti a pokole, živí tenhle moc druhého, můj prostý spasitele, radostný cestu zpěle, mnozí hosana zpívají, šlapice v něj prostírají. Bratři a sestry a děti, já vás vítám všechny k slavení obřadu svatého týdne a vítám vás o dnešní neděli, které díky květům, vlastně nesou, ta neděle nese název Květná neděle. A vy tomu rozumíte té symbolice, že když někoho máte rádi, tak mu rádi dáte květinu. Nebo květinou přivítáte. A tak to bylo i v Izraeli. Já možná dneska na začátek obřadu přečtu. Kubo, prosím tě, pojď sem. Něco z jedné staré knihy ze 4. století. Byla jedna žena, která byla nejenom zbožná, ale byla také velmi inteligentní. A ona nám zapsala, jak v tom 4. století šla na pouť do Jeruzaléma. A díky ní vlastně my víme, jak to křesťané slavili před těmi 1600 lety. Vyšlo to i v češtině, v Českých Budějovicích to vydali. A ona, když popisuje Květnou neděli, já to nebudu číst všechno, protože ty názvy kostelů, to bychom se teďka úplně nevyznali, ale my vidíme, že oni opravdu, ty křesťané, to slavili prostě celý den, pořád se, když to člověk čte, tak má dom, že se pořád modlili. A po jednom obřadu, ona říká ve větším kostele, arciáhen oznámí. Po celý tento týden, to je od zítřka, se scházejme všichni o 9. hodině ve větším kostele. A potom každý spěchá domů se najíst, aby už v 7 hodin byli všichni připraveni v kostele na Olivové hoře. A tam je bohoslužba, kterou vede biskup. Lidé si tam sednou, protože v přítomnosti biskupa má totiž lid přikázáno sedět tam výše. A pouze jáhni sedí vždycky. Zpívají se žalmy, antifony, mezi ně jsou vložena čtení a modlitby. A kolem 11. hodiny se čte úryvek z Evangelia, jak děti s ratolestmi a s palmami přišli vstříc pánu se slovy požehnaný jenž přichází ve jménu páně. A malé děti, které nemohou chodit, již nesou rodiče na ramenou. Všichni drží palmové nebo olivové větve. A tak je biskup veden na to místo, odkud byl pán odváděn. Všichni jdou pěšky, urozené ženy i muži. Jde se velmi pomalu, aby se lid neunavil, protože do toho kostela Anastázy vzkříšení dojdou dost pozdě. Tak to je jenom tak v kostce, taková ochutnávka toho, jak jsme k tomu přišli, že se tady dneska takhle setkáváme, že si připomínáme ten průvod. Tak a už dáme slovům, prostor slovům liturgie. Bratři a sestry, celý půst jsme se z církví připravovali na svátky smrti a vzkříšení našeho pána. A dnes začínáme svatý týden. Průvodem s ratolestmi nechceme jenom vzpomínat na Kristus slavný vjezd do Jeruzaléma,
Ale chceme především vyznat, že Kristus je náš vykupitel a Pán. Chceme mu jít vstříc celým svým životem a radostně volat požehnaný ten, který přichází ve jménu Hospodinově. Modleme se. Bože, požehnej tyto ratolestě, ty, které držíme v rukou. A požehnej také nás, ať s radostí jdeme za svým králem Kristem a jednou ať s ním vstoupíme do věčného Jeruzaléma, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků.